Vítám vás u mýho dalšího videa. Tohleto video bude trošičku jiný. No, řekněme spíš úplně jiný než ty moje předešlé videa. A v tomhletom videu bych vás chtěl vzít do jednoho města v Maďarsku, konkrétně do města Békéscsaba, kde jsem se svýma kolegama z práce. A navštívili jsme tady několik míst, nebylo jich hodně, protože vzhledem k této koronadobě není možný úplně jen tak někam cestovat. Už jenom proto, že je zima, je brzo tma, ale je i zákaz vycházení, takže to nešlo úplně všechno skloubit tak, jak bychom si představovali, ale přece jenom se nějaký místa navštívit podařilo a v tomhle videu bych vám chtěl ukázat, kam jsme se s kolegama vydali.